Tomáši, vypadalo to v letošní sezóně na lehký ústup ze slávy, ale na nejdůležitějším domácím závodě jste se vyšvihl ke stříbrné medaili. Jak vnímáte ten dnešní úspěch? Tak já to beru jako takové malé pomyslné vítězství, protože Michal Brož tak je naše jednička a vlastně v začátku to ani nevypadalo, že bych mohl být vůbec na bednu. Byl jsem tam kolem 5. 6. místa z začátku. Ti pomalejší kluci mi tam trošku přibrzdili po startu a pomalu tak jsem jich předjížděl, protože dělali chyby a pak nakonec vlastně jsem se vyhoupil na druhé místo a v těch posledních dvou kolech jsem už si to pohlídal a zkusil jsem se dotáhnout na Michala, ale tam už bylo 15 vteřin a tady na té trati je hrozně těžké to sjet. Jaké to bylo předjíždět Zdeňka Štybara, sedminásobného mistra republiky, a mířit přitom za medailí? Tak zrovna když jsem ho předjížděl, tak spadnul a musel jsem se mu vyhýbat, takže šlo vidět, že ten cyklokros, že tam měl velkou pauzu a tady v té technice, že prostě měl problémy a tam jsem ho předjel vlastně při tom pádu a tam jsem mu hnedka podjel a za mnou se tam vytvořila díra a to vydrželo až do cíle. Jakou radost jste vy ostatní závodníci měli z atmosféry, kterou tady vytvořili zejména fanoušci Zdeňka Štybara nebo fanoušci, kteří přišli podívat se na závod, ve kterém zase Štybar pojede? Tak určitě to zvedlo tady tu diváckou kulisu a přišlo mnohem víc diváků díky Štybimu a myslím si, že to je jenom dobře, že tady takové jména se vrací a dělají tu show tady. Díky za rozhovor a gratulujeme ke stříbru. Děkuju.